Já si myslím, že za večer se seznámíme určitě, že budeme spát společně a podobně. K věci. Ráno skoro nepomohli. Já určitě bych ti chtěl připít na narození tady Marka. Tady, natačíte tady Marka. Nejděte, můžeme si připít už teďka. Mám narozky? Počkej, a dárky? Dárky Ne, dárky budou později. Dárky až přijdou všichni, ale teďka bych si chtěl připít, když tu tak sedíme, bavíme se všichni spolu. Já si myslím, že je dobrá společnost, že pití je dost, všeho dost, že nám dost. Ty si já si vymluvčí nebo co? No, já jsem říkal, že mi do toho nemáte zasahovat, když mluvím, jako je to slušnost, když už, tak se přihlásím. K věci. Ne, měli si připít na Marka, na Pipinky, na Lolitky, na všechno. Na jsme šťastný. Hej, jo, říkám si. Na Pipinky. Tak nám Mára, no. Tak na Mára. Happy birthday, kuju. Happy birthday, kuju. Happy birthday, dopíš tam čárečku, Marti. Počkej, on nevešel. Počkej, ne, počkej. Daňo si můžeme přijít na pauzu. Ne, on telefonuje, počkejte, ticho. Připijeme si za chvilku na Marku! Marku, ty buzerante. A poslouchej, kdy mám volat děvku na bukovací. Ticho, pičo. Budeš šukat u nás. Ty pič. Tu dole v tom bordelu. Ale vy o ní nevíte, ale já jsem koupil na fukovací panu s vibračním vajíčkem, který si ale to vypadá jak bordelu, červené. Ale nic, on si to může strkat do pupinky. To mu tam nemusel to vajíčko, ale to věc zapalovat, pič. Ne, to bylo zdarma k tomu. To vibrovací vajíčko bylo tomu zdarma. Ty postav se lízí. A tak děj se, slečno. Slečno, se tak spolu bavíme. Já si myslím, že já jsem slušně vychovaný a když někdo mluví, tak mu nezasou mluvíš. Když má někdo proslov, tak se nehodí, aby někdo do piče rušil. Ale co nehodí? Aby někdo rušil, kurva. Řekni mu, choď do piči. Ale poslouchejte, když žena. Dobře, tak se nic nestane. Mě když natáhneš, tak já se nezlomím. Ale v klidu. Ale jako jedná se o to, Sedí si, neumřeš. naši hláška, ne? Ale já myslím, že tady jedou dřív než já. Ale v tom jsou sračky, vole, v tom Red Bullu a tak. Ale jo, jak si budete taky píči. Kurva, kolik jsem taky výběr zadarmo a je zaplacený, že? Tak to všichni jsou ale může, jo, To nenatáče. Pozdě, kurva. Pozdě, kurva. Ale ty jsi mě nezažil Slanku východňák. Ty prosím tě. Počkej, já a východňáry nezažil? Ty buzeranty, kurva, z toho tam ze zadu? Ze zádu, pičo, my jsme teď z východu, ty pičo. Ale dobrý, ale kurva. Ale východ. Ty mi něco budeš vyprávět? Ty mě něco budeš vyprávět? Ty sopa. To pičo, vole, já to sopáka, vole. Utekl. Ostrava je na jihu, kurva. Slezka. A jihu, pičo. Slezka na jihu. Já jim říkám, že budou mít ten Sky, vole, po té pravé straně, ne? A pičo, vjedou, vole, přes tu... To jsou kokoti. Přes ty koleje, přes tu řeku. No, jsou na nádraží. Píčo, tady. Pičí.